Měli směnu v podstatě všechny hasiče. No jasně. Dobrý. Tam se připustí takovou vodu. Příště na zásah s patkama. Koš! Koš! Oni se stojí na šlapanku. Ne, kož ho může... Ještě ne. Teprve tam leze. Takhle tam byl pantaloni. V trenkách. Ale vem si nějaký boty. Jo, to jo. Pošle mu nějaký pantofle, jestli tu máte aspoň, jak ten šlapem tam na boso. Není koš na tom? Není koš na hadici. Není, dole? Dobrý, mám tu. Že má? Ty jsi tam bral? Dobrý, mám tu. Ale a namazal jsi se krémem na opalování? Jo. Tady máte taky ten měkkej, no. Ona tam je ta šupna dolů a nechce tam sklouznout. No tak to jo. Šel do trenek, no. Budu na vsi. Jo. No my budeme tady je to narvaný taky. Jasně, tak já budu na vsi, kdyby něco zavolíte. Jo, já mám telefon. Ty máš vysílačku? Já ji mám vysílačku. Vysílačku mám taky, ale já to neumím sladit. 4 tam jde a je to.